Stručná reakce pana Stropnického. Já myslím, že to je příklad přesně toho, jak je to špatně, že jsme se měli pokusit, já neříkám, že by to bylo snadné, ale dohodnout s Poláky a Slováky už tehdy, aby jsme měli třeba tu protivzdušnou obranu společnou, protože to nadzvukové letadlo se nad naším územím ani neotočí.